Ano, můžeš. Pozor, teď jo. Jedna, dvě, tři, čtyři. To je všechno. To už musíš stihnout. Já jsem akorát viděl tohleto, že to chci... Teď ho. Karle, budu mám mě to. Teď. Dvě. Znova. Tak já jsem posílal... Tady jak bys poctivej, no. Jedem. Připrav se, pozor, teď. Jedna, dvě, tři, čtyři. Jde to? Takhle by to... Vem ještě něco předtím. Zkusit to, jedem, jo? Jdeš, teď. Ale jako přijdi, no. Můžeme. Jo, na první hned. Jedem, jo? Jedem. Jedem. Jedeme. No, můžeš to kterou má. Můžeš. Jedem. Jsou malu, vej. Na čtyři. Tak bude počítat. Já tě budu říkat. Jeden. Jedna, dvě, tři, čtyři. Ani nechtěl, že jo, prostě jako. Domluvíme se, nechci to zadarmo, takhle, furt takhle můžeš. Jo, můžem, jo. Jedem, kamera, jedem. Není vidět. Petře, spuste to. Tak jedem. Můžeme. On by určitě jako neprotestoval. To kouří, jo. Já jsem tady tak záporná figura. Ještě já by neporazil tu starou paní. Ještě než jsi tam zaostřený. Můžeš, ještě ne. Chci tak si zaostřit. Zkusíme, jedem. Zase s tou rukou. Ne, to... Tak může, jo. No, dobře. Takže to spouštíme, jo. Už se nechce smát. Ještě ne, jo. Co? Ještě ne, to si říkám. Nejsou tam ty světla zase teďka neházejí, ne, to házejí mě. To je. Můžeme, jo, potom, až ty lidi. A nežvejkej! Můžu? Hm.